co bude účelem hry. Máte dvě židličky naproti, takže si na ně můžete sednout, zády k sobě samozřejmě. Kačka vám teď sundá boty. Já upám, abych to nechtěl dělat. Táto, ty si se zůj. Každý bude mít jeden střevíček a jednu potučení dál. Ty jsi štěrá. No, tak dobře. Jsme možná měli zahrát dřív trošku tu hlavu. Dobře, co bude úkolem hry? Máme tady pro vás pár otázek. Vy na ty otázky budete odpovídat jenom tak, že zvednete buď botu ženicha, pokud to odpovídá ženichovi, a nebo botu nevěsty, pokud to spíš sedí na nevěstu. Nechceme žádný podvody, takže ne, abyste se na sebe koukali, nic takovýho. To bude potečuchu asi. A pozor, a žádný zvedání obou bot, jo, musíte si vždycky jednu vybrat. Žádný jakový podvádění. Takže, je to jasný, můžete vyhrát obou podvádění. Tak, počkej, páro, a teď ještě jedno. Půsta, neotáčím se hlavně. Tak, budeme číst nějaký otázky, když bude to sedět tak, že je to pravda na tebe, teda na ženicha, tak zvedneš svůj střevíc, teda o botu svojí. A když to bude spíš sedět na Martinu, odpověď na tu otázku, tak zvedneš krpál. Jo. A hned žádný rozmyšlení budeme zvedat oba najednou a nekoukat. Takže můžeme začít, jo? Tak první otázka. Kdo koho zvolil? Další otázka. Kdo častěji uklízí?
těžký otázky. Kdo doma drží kasu? Pojď to smažet, takže.